Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a Kámen mudrců. Dneska se pokusíme zachránit naši kamošku Hermionu. Doufám, že se nám hra zase nebude nějakým způsobem lagovat, nebo nebudou nějaké problémy s texturama. Slyším, že nějak blbne zvuk, tak doufám, že zase při dalším loadingu se to spraví. Teď nám přestala hudba hrát úplně. A jdeme do těch umýváren. No, budeme utíkat trolíkovi. Haha, tady, už si vzpomínám, co je tohleto za část. Harry, what's that smell? To jsem byl já, Rone, sorry. Nebo ne? No, tak asi zdrháme, no. Tohle je taková typická utíkací část, kterou všichni znáte z různých skákaček, ať už třeba z Crashe Bandicoota, nebo nevím, prostě takovýhle scén je milion v různých hrách. Tahle je celkem jednoduchá, navíc si tady můžete pěkně nazbírat fazolečky. Pokud spadnete, tak jdete od začátku, to se nám doufám nepodaří. Šup šup, Harry, utíkej. Samozřejmě to ale nebude všechno, nestačí trolovi utéct, budeme ho muset ještě praštit vlastním kyjem. To je samozřejmě důležitá věc, kterou musím připomenout. Určitě si z filmu pamatujete na Wingardium Leviosa, kterým právě můžeme tohoto trola potom zbavit neže života, ale omráčit ho v té umývárně. Wow, to jako bradavice mají hodně těžké teda. Nějaké části. Oni fakt asi čekali, že tady ten troll bude, když tady nachystali tolik přeskakovacích míst. Tak toto bylo nenápadné, tento trik. Tohle asi jsou mistři v hraní na schovávanou. No a už je to tady, Hermiona v poslední kabince. To už tak u trollů bývá, že nebývají malí, no. Musíme ji nějakým způsobem spasit holku jednu ušatou, vlasatou. Tak, naším úkolem je teďka trefovat věci, které on po nás bude házet, aby Ron tam mohl dostatečně rychle poslat ten ký. Trvá to celkem dlouho. Dík, že mi radíš, vůbec jsem na to nepřišel, co mám dělat. Díky, Rone. Tak, ale ono to samozřejmě není nějak složité, protože oni ty předměty létají reálně přímo na vás a v podstatě stačí, když budete takhle držet hůlku, tak jednou to přijde do té vaší, do toho vašeho směru. Tak co, jak dlouho to ještě bude trvat, Ronalde? A už sakra, tak to mi nevyšlo, ale on už je skoro tam, tak jenom o chviličku se nám to protáhne. Tak. Navíc tady nenajdeme žádnou... On to začíná házet ve větším úhlu, musím si dávat pozor. To totiž někdy hodí přímo na mě a někdy to hodí na toho Ronalda. No tak pojď, Roné, to už ti musí přece vyjít, ne? Ještě furt ne. Tak to už bys ale mohl mít, ne? Však... Pane bože, to bude dělat měsíc, ty vole, ten Ron. No sláva, toto trvalo. Dobře se vyvalil. Já myslím, že není. Tak. McGonagallovou očividně nepotkáme. Harry, Ron and Hermione return to the Gryffindor common room and discuss the strange goings on at Hogwarts. Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the forbidden corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw. Aha, takže nás čeká druhé fanfarpálové utkání, to na rozdíl od filmu si tady užijeme do sita, protože tady nás nasadí do všech zápasů, což se samozřejmě, teda, to se vlastně ani v knížce nestalo, protože tam Harry, pokud si dobře pamatuju, hrál dva zápasy, protože ten třetí se odehrával až v době, kdy on ležel na ošetřově po fajtu s Voldemortem, takže my se jdeme
My se jdeme pokusit chytit teda zlatonečku, ta je tady. Už jsme celkem blízko, ono to samozřejmě, jak jsem říkal minule, není vůbec těžké, ono to stačí prostě jenom trošku vychytat. Už tam skoro jsem. Tak. A mám ji. Říkám, ono to vůbec není složité, tady tohle máte hotové během pár vteřin. Pamatuju si, jako dítě mi to dělalo větší problémy, no. Já myslím, že zrovna zápas s Havraspárem vynechal v tom příběhu. Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. It's an invisibility cloak, said Ron. They're very rare. Ten strom, ty vole, ten vypadá. Your father left this in my possession, Harry read. Use it well. A very merry Christmas to you. Harry tried on the cloak, while Ron and Hermione helped to prepare for the climb up the tower. Be careful, Harry, said Hermione. You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you. No, máme najít jednu tajnou místnost a jednu kartičku. A tohle... No, nechtěl jsem ručit tento moment, tak ještě to počkám, pak to řeknu. Jaké Vása, to, jak to tam někdo napsal jako Vása, a to bylo jako What's Dead, akorát to tak koktela Borec asi neslyšel. No každopádně, nás čeká výstup do věže, protože my musíme, reálně se tady v knížce teda vláčel Harry s Hermionou s drakem na tu věž hradní, protože se tam tam měl přiletět Charlie Weasley, což je jedna velká mezera v příběhu, protože je absolutní blbost, aby se Charlie Weasley mohl takhle dostat do hradu, protože to prostě nejde. Ty školní pozemky jsou očarované tak, aby se tam nikdo takhle nedostal. Samozřejmě mohl napsat nějak Brumbálovi, Brumbál by to určitě zařídil, to je jasné, ale reálně je to blbost. Každopádně říkám, v knížce se tam plahočil Harry s Hermionou pod pláštěm a s Norbertem v kleci, což se jim podařilo, akorát potom zpátky si zapomněli ten plášť vzít, protože po cestě zjistili, že McGonagallová chytila Malfoje. A díky tomu byli tak rozradostnění, že na něj prostě zapomněli na ten plášť, no. Každopádně tady tahle část byla pro mě úplně sakra, no vidíte proč. Vždycky tahle část byla pro mě strašný problém, protože jsem tady několikrát failnul. Navíc nás v té další části potom čeká návrat zpátky, což bylo pro mě úplně jako děcko, strašně jsem to nenáviděl, prostě ten moment, jak jsem zjistil, že wow, já jsi to konečně dal, já jsi to prošel, já to mám za sebou. A najednou zjistíte, že vy musíte jít ještě zpátky. Tak, ještě... Popravdě vím, že tady můžeme najít teda jednu kartičku, kterou si popravdě absolutně nepamatuju, kde je. Ale, nebo tak, pamatuju si jedno místo, tady právě při tom hledání, tady mezi tím, co tady pobíhá Filch, které je místo, kde najdete tu kartičku, ale nejsem si jistý, jestli je až v té druhé části nebo v té první, a to je právě ono. Pokud je v té první, tak přesně vím, o co jde, pokud je v té druhé, tak tady si vážně nepamatuju, kde ta kartička je. Počkej, on jde ke mně? Dělá si srandu? To běž do prdele! Tohle je právě strašná nevýhoda téhle hry, to jsou save pointy, protože jsou rozmístěné třeba před cutscénou, což je nejotravnější věc, co může prostě vývojář udělat, hodit před cutscénu save point. Je to, jednak je to blbost, protože prostě k jednu a tu samou cutscénu, která je navíc takhle stupidní, uvidíte 80krát, pokud se vám prostě ta část nebude dařit. Tak teď to rašneme tady po těch schůdkách, jako předtím. Akorát tam musíme jít na schůdky ještě raz potom. Počkej, nedá se to? Na to zakouzlit starika, dá, výborně, takže nemusím dolů, to je dobrá zpráva. Takže ho necháme doběhnout ke dveřám, ať si to tam užije. Tak a pak uj do piče.
Výborně. Tak, jsme dál. Knížka. Jak to čávo na šupu zjistil, že jsem dál v další lokaci? Dobrý frajer. Nebereme knížku. Otváráme další dvere. A opět tady máme... Ha, byl jsem rychlejší než ty. Ale trošku mi zatrnulo, nebudu nalhávat, že ne. Takže hop tady. No, tak je celkem najisto jasné, že my musíme otevřít tyhle dveře, protože tady vypadá, že tady si nijak nepomůžeme. Jo, běží k těm dveřím. Ale prosím tě, v klidu, jo? Sklidni hormon, jo? A běž. Tak. Tak podle světla se to dá celkem pozorovat, takže šup dolů. Teď tady začarujeme, on se určitě doběhne podívat sem ke mně. Vůbec nevím. Jak bych se tam asi tak mohl dojít? On určitě přijde. Nebo ne? Já nevím, kde je. Tady je vlevo. Takže to vezmeme starýka, nebo on byl... No, tak, počkej. Kde je čávo? Tady. Dobré, tak teď si myslím, že můžu být celkem bezpečně. A... Teď potřebujeme tam do těch otevřených vrátek. Šup. Šup a šup. Tady je ten flipendovitý uzávěr a teď už se tam dostaneme jednoduše, to už je easy. To je hnedka vedle sebe, to už by neměl být problém. Počkáme, až odejde. Výborně, teď už je, myslím si, že dost daleko. A jdeme dál. Jo, tady je taky tohle. Takže ještě jednou musím nahoru, jo? Ne, to si děláš srandu. To si děláš srandu. Mě to potom začarování nechalo. Wow. Wow. Good game mechanics, ok. Asi to bude jistější otevřít odsud. Vrátí se, jo, jo, jo. Už je tam ten hajzlík. No, tak teď, jestli to neprojdu, tak už, ty vole, nevím, musím teď už. Kde ten? Mudlák. Tak, výborně, už máme otevřenou cestu dál konečně, takže snad se mě teďka nepodaří to tady někde failnout a dostanu se teda přes tady tuhle část. Já vím, proč jsem ji neměl rád, jako já to přesně vím, protože je neskutečně otravná, když se vám nedaří. Jo, vy musíte ještě zase zpátky, to je, tady je to fakt super vymyšlené. Jo, teď vám to otevře, ježiši, toto je opravdu část k nezaplacení. Obzvlášť, když si to nepamatujete přesně, jak to je. Pane bože, to je tak hrozná část. To je tak hrozná část, vy chodíte furt zleva doprava. A teď už snad jako definitivně se dostaneme dál, protože jestli ne, jestli tady budu muset pobíhat na tady těch 2 metrech čtverečních pořád dokola. Tak teď by to mělo udělat takové schůdky nahoru, jestli si dobře pamatuju. Přesně toto by to mělo udělat, ano. V tohle jsem doufal. Výtečně. Tak teď už to jenom nefailnout, protože... Jinak nevím, co udělám, jestli se tady ještě nechám prozradit, ale to už by se nemělo stát. Dobrý. Tak, výborně. Tak teď už to snad půjde.
Jo, nám se to udělalo teďka průchozí, takže se můžeme teoreticky... nemůžeme se teoreticky vracet, protože Filčíkovi se to tady uzamkne a musí jít dál, takže my máme teďka chviličku od něho pokoji. Ale opravdu jen na chviličku. Protože čávo určitě tady někde bude zase. To je úplně jasné. Šup. Tak. Ty nám určitě uděláš zase tady vysokohorské stupínky, abychom mohli dál. Výborně, ty jsi šikovný, já jsem to věděl. Aha, další. Aha, tam je další zase, takže miluju tyhle ty části, ve kterých furt pobíháte zleva doprava a reálně vám to, to je prostě, mně přijde, že některé části v té hře, oni, ne, jako oni jsou to puzzle, jo, ale jako takové, že je vám úplně jasné, co máte dělat, ale jsou udělané tak, aby vás vytočili, abyste u nich failovali, což je samozřejmě cíl vývojářů, to je úplně jistá věc, ale jim se to nepodaří, protože já už jsem skoro na konci a já to určitě zvládnu. Tak. Otevři mi to, gargoyle. Výborně. Tak. Teď už si myslím, že bychom to měli proběhnout dál. Nevím přesně, jak daleko vlastně jsem. Při té cestě tam. A ano, tady to je. Tady je ta část, o které jsem mluvil. Tady totiž stačí skočit dolů. Tady ta kartička je taky tak jako zajímavě schovaná. Ona je totiž tady dole, v téhle bedně. To když vás nenapadne jako sem skočit, nebo ono to ani nevypadá, že byste sem skočit měli, takže... Tohle se, pokud se nemýlím, tak to je... Helga... Ne, to není Helga z Mrzimoru, to je... Jo, Helga z Mrzimoru... Je to Helga z Mrzimoru, že jo? Teď jsem se... Sám sebe jsem zmátl, takže nejsem si úplně jistý, že jsem to řekl správně, takže se podíváme na tuto kartičku. A vy jste mi napsali do komentáře, což asi máte pravdu, že jsme tady tuhle kartičku mysnuli, proto, že jsem Hagridovi nepozbíral všechny ty semínka. Ano, je to Helga Mrzimorová, nebo Helga z Mrzimoru. Středověká kouzelnice, data neznámá, spoluzakladatelka Bradavic, jedna z tamních kolejí, nosí její jméno. Tak, můžeme jít zase dál. Pokud si dobře pamatuju, ještě jednou určitě narazíme na Freda a George a o jedné kartě ještě přesně vím, takže my jsme toho prostě minuli asi více, nebo nás tu ještě čeká něco, co si nepamatuju přesně. Takže to se uvidí, každopádně i tak to není špatné, pozbírali jsme většinu kartiček, budeme jich, jako minimálně 20 jich mít budeme, to je jasné, což z 25 není špatné skóre. Na to, že to jedu po paměti až na některá místa, která jsou tak notoricky známá už pro mě, že bych se styděl, kdybych na to zapomněl. Takže teď už musíme jenom doskákat nakonec. Jo, to se nehýbe, aha, já jsem myslel, že se to hýbe. Tak, šup. Otevřeme dveře. Save point. Tady je ještě tajná místnost, ale v ní vlastně nic není. Tohle je dobré udělat před sejfem, když to chcete vlastně pozbírat, abyste to měli rovnou na talíři otevřené. Nebo to potom, když už teda sejfnout až pak, ale tady to ani nepřeskočíte. Tak a ano, pamatuju si to dobře, máme tady závěr a pro boha mě někdo píše na Messenger a vy to určitě slyšíte v pozadí, za to se moc omlouvám, ale jelikož chci po tady tomto skákacím místečku už dokončit tuhletu část. Kam jdeš? My to vem druhou stranou, co? Jo, to nejde. Počkej. Čávo. Já mám jít asi tam, s kam on odešel, aha. A to nevadí, tam už jsme skoro na koncu. Díky bohu, že tady někdo moudře dal save point. Tam bude určitě totiž zase místo na flipendo, tam dáte flipendo, otočí se ten most a pak budete moct pokračovat. Tak počkáme, až on projde. Tam ani nebudu radši skákat předtím, nebo on mě zase nějakým způsobem odhalí. Tak teď je čas. Jdeme. Jasně, flipendo, most se otočí, on přeběhne na druhou stranu, co? Yep. Do you think I'm blind?
I'm not letting anyone into that tower tonight. Tak, teď samozřejmě je asi každému z vás, kdo tuhle hru nehrál, jasné, jak se tady tahle část dělá. Dojdete tady na bok a musíte trefit jednu z těch vás. Nebo to musím z mostu? Teď nevím. Já vím, že do toho mám začarovat. Já děkuju za tuhle tu radu. Peeves, you'll be banished for this. That could come in handy if I have to distract Filch along the way. Ono to možná proto nešlo. Tak pakuj tam a my jsme na konci této úrovně, výborně, a můžeme si užít cutscénku. Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania. A přesně jak jsem říkal, v příštím díle nás čeká návrat zpět, což je samozřejmě velmi příjemná záležitost a proto si ji necháme až na příště. Já doufám, že se vám další díl Let's Play líbil, pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. A počkáme ještě, než se tady vyřeší situace s paní Norrisovou. Let's check the library, my sweet. No, my se každopádně příště pokusíme vrátit z věže bez takových problémů, jaké jsme měli při cestě tam. A já myslím, že už nás čekají jen tak dva, možná tři partíky, dokonce nevím právě, co navazuje po tady této části, když se vrátíme, pokud už ta závěrečná fáze hry, kdy procházíte těmi pastmi, co chránili Kámen Mudrců a následně bojujete u zrcadla s Voldemortem, tak to samozřejmě dáme do jedné části, takže tím pádem by byl ten další part možná o něco kratší, to se uvidí. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Harryho Pottera, ať už v Let's Play podobě, a nebo třeba u dílu Potterovy hodinky nebo Magické sedmičky, které také vychází na tomto kanále.